Takže zdravím zase všechny po 3000 letech, ne? Je to teprve den, co vyšel minulý part. Takže vítejte po dnu zase zpátky. Dneska jsme řekli, že doděláme tenhle barák. OK, s tím se počítá. Samozřejmě ho doděláme. Tento díl se bude skládat z takových dvou částí, řekněme. V první části doděláme tento barák. A pak v druhé části půjdeme hledat ten potápěcí přístroj. Tak, minule jsme získali nádhernou, ale opravdu nádhernou, kde to je, tadyhle kartu, key kartu, kterou můžeme použít na otevření těch pitomých dveří. OK, jdeme dolů. A jdeme si naplánovat nějak to druhý patro. Jo, všim, tady budou schody, jasný, to jsme si tady právě že kvůli tomu dělali. Takže tady je to. OK, teď, aby to bylo rovný. Musím si to naplánovat podle tadyhle tý spodní. Takhle je to rovný. Takhle je to rovný asi. Asi možná, netuším. To snad ne. Wow, tak přesně proto jsme si to savovali. Tak, je to přesný. Je to přesný, ano, to jsem chtěl. Nádhera. Nádhera, to je schody. Ty musíme taky srovnat, ať jsou nějak tak rovní. To je podle spodku. Jo, takhle to nějak bude vypadat. Takže tedy dokončil jsem samotnou díru momentálně ve střeše, ale později do patra. Takže tak. No nic, já tu zatím udělat, nazbírat trochu dřeva a dát tam, takže se uvidíme za chvíli. Takže nesu poslední dřevo a je to hotovo, OK. Máme splněno. Jdeme slavnostně se projít na našich... Docela to tady sedlo pěkně. Tohle je zrovna moc ne, ale... Dá se tady dobře chodit. No, tak tohle je problém. Je tam hůř chodit, no. A bokem tam jde chodit, to je zajímavý. Takhle nejde. A když si stopnu bokem, tak tam jde. Tak budeme chodit bokem, jako zatím s tím nic nevymyslím. Jdeme si naplánovat teda druhý patro. Takže tedy nakonec jsem to dodělal kompletně celý a za chvíli se můžeme vrhnout pro ten přístroj. Jdeme se vypravit tedy za tou kejvkou. Nebudu to zdržovat. Zase je to pěkně daleko, protože my jsme úplně dole. Když to ukážu na mapě, my jsme úplně tadyhle dole. Ani to není vyzobrazený na mapě, takže wow. A my musíme jít tamhle.
Takže zřejmě po 300 tisících letech. Jo, jsem našel to, co jsem chtěl najít. Ještě si vyměním baterku. A jdeme dolů. Jestli to nebude ono, tak už nevím. Už nevím, opravdu, sakra, co to je. Říkám dolů. Nice, už jenom je tady slyším. A je to super. Ještě někdo tady je? Tady. OK. Takže jsme přežili, jo. Ahoj. Látky není nikdy dost. Kde to sakra jsme? Takže zřejmě tudy. Jinak to nevidím jako. Hello? Vypadá to, že tady je. Nebude to nic moc příjemného. Vypadá to, že chrápe ten kokot. To mi neříkej, že tady není. Máme jít tudy, tuším. Já, když jsem tady byl sám, tak tady byl ten týpek. Já nevím, tuším. Možná, že je dole. Jo. Hele, možná se blížíme k tomu, co potřebujeme. A, že by? Máme to. Tak jsme úspěšně jsme to udělali. Jsem spokojen. Tak. Týpkovi tady ještě zbylo. Nevím, co tady dělal, ale OK. OK tedy, teď si to můžeme nasadit a pokračovat. Dále, nevím, kam to vede. Nevím, to jsem si nestudoval, i když tady pořád mám otevřenou tu mapu. Možná, pokud se nepletu, tak by tadyhle měla být i ta jedna sekírka. Lepší nakácení stromů. Ale jenom pokud se nepletu. Počkat. Oši, já se asi nepletu. Jeden. Dobrý. Takže tady týpci něco uctívají a to jsem dobře pochopil. Zajímavé, jak zůstali takhle pohromadě. Tady je. Máme ji. Konečně. Máme ji nějaký obrázek záhadný. A knížku. A to. Opravdu hluboký. Hohoho. A východ ven? Čím lépe. No, tím lépe. Jdeme nahoru.
Neříkej, že se tady budeme zase muset potápět. Asi jo. Už se to tady pěkně dlouho nebylo. Každopádně jsou tady pěkně dlouhý jeskyně. A? Výborně. Znášející se kachny? Co to sakra bylo? Nevím, nebudeme si toho bugu všímat. Jako kdyby nebyl. Já si myslím... Nádhera. Nádhera tohle z toho jezírko. Pohodka, že jo. Krásná nádhera. No nic, já se jdu přesunout domů. Takže blížíme se k domovu, nádhera, to všichni chceme. Tak tedy, otevřeme bránu a jdeme na naše ukončovací místo. Nevím, co tohle je za bug, ale okej. Okay. Co to sakra bylo? Dobrý, už to funguje. Jinak, příště, za kamerou dokončím strop a všechno možný. Udělám tady hodně věcí za kamerou. Příští díl nevím, kdy vyjde. Každopádně už máme všechny potřebné věci, které jsme k tomu potřebovali, aby jsme se tam za 11 dní mohli vypravit. Ano, přesně za 11 dní vyjde nové video. Navíc jsme ještě získali tahle Rusty X, což jsem si vlastně vzpomněl, že tam je poblíž toho. No to jsem úplně zapomněl, takže jsme získali dvě nádherné věci, které se můžou hodit. A taky hodí. Máme tady dost věcí. Co nám ještě chybí je raketová pálka. To vím. A to je asi tak všechno, myslím. Ne, ještě zbraň nám chybí. Tu si dojdem jako poslední pro ní. Takovej bonus malej. No nic, já bych sem tímto ukončil toto video. Já jsem rád, že jste se dívali a u příštího videa se s váma loučím a čus.